Poznáš snad už, ne? No právě, že ne, kamo. Já vím, co to je, ale já vůbec nevím ten její název, jakoby. Tak máš slova poslaný v chatu na Teamsech. Já vím, já jsem si to tam hledala, ale čekej. Tak se kouknu ještě jednou. Tak... Jo, Glarus model. Jo, vlastně, já nemám wireless. Už to napsala? Ještě ne. Ne, čekej. Proč tam nemůžu dopsat to L-ko, kamo? Jo, aha, můžu? Já můžu. Ty můžeš. Ty můžeš. Máš na to. Můžeš tam dopsat to L-ko. Ty na to máš. Jelikož já jsem. Jak vidíte nahoře na obrazovce. Nahoře na obrazovce. Doufám, že vidíte. Jo, vidíte. Ne, excuse me. Je tam Astra je L. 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 A kdybyste chtěli z tohohle toho nějaký highlight video nebo něco, jo, tohle ty, dáme. Takhle. Cože? Jo, já podplácím, takhle to dělá každej, ne? Počkej, jak vypadá francouzská vlajka? O, děkuji. Jak vypadá francouzská vlajka? Jakoby, jo, je to ono, je to ono. Ano. Počkej, to je ruská, ne? To je trochu problém. Já jsem teďka zapomněl ty barvy. Teda, takhle. Takhle nějak je to. No, takhle. Jo, takhle. A takhle je červená. A tady je bílá, no. Tak. A to je slovo. Dobrý. Jo, nice. První věta, co jsme uměli francouzsky a už to bylo špatný. Ne. To je custom věta. Jo. Hele, internet už drží. Sakra, já to nesmím zakřiknout, ale... Ano, radši bych stichá. Jo. Co to je? Mám takový malý... Ne. Jakože jsi docela blízko. Tak ne. No... Já fakt už si nepamatuju ty slova, co jsem tam dával. Jakoby je něco a na konci je B. Jakoby... Je to podobného. Aha. Se, závorka, M, konec a family friendly. Ano. Tak, yes! Normálně mě se mu daří. Z toho...